Dvorečka Břeclavské Břeclava, to je milé město. Okres Břeclav, Pavlov jak Mikulov, Zajíčí Šakvice mlčí, protože mlčím. Zpívejte chorál, aby zvony zvonily, aby ty zvony vyzváněly krásně. Brno, brněnský okres už neexistuje, ale pěkné Brno, line se to nádherně. K Blanensku a k Moravskému Pardubicku snad se i v Jevíčku dobře majú.